Druhý ročník mistrovství Skoro světa v jízdě na lopatě proběhl tuto sobotu 5.3. ve Valašské Bystřici ve ski areálu Bůřov. Více jak 30 přihlášených jezdců ve 4 kategoriích se postavilo na start tohoto recesního závodu. Děti a ženy mohly startovat na plastových lopatách, ale muži museli oprášit hliníkové lopaty a vyrazit s nimi na kopec. Velkou roli zde hrálo počasí, teploty vysoce nad bodem mrazu ovlivnily trať a ta v druhém kole byla velice obtížně sjízdná nejen pro dospělé, ale obzvlášť pro děti. Děti do 120 cm a do 150 cm soutěžili o krásné poháry na polovičním úseku oproti dospěláckým kategoriím ženy a muži, což žádným způsobem nesnižuje jejich výkony. V kategorii do 120 cm byli přihlášeni 4 závodníci, kdy nejmladší účastnicí se stala Karolínka Janůj, 2,5 roku, která zvládla svou první jízdu na výbornou a časem 21.59 se jen těsně dostala před Teresku Mročkovou s časem 21.94. Na krásném druhém místě se umístila Šárka Pomuková s dosaženým cílovým časem 14.62. Vítězem nejmladších závodníků se stal Silvestr Mikuláštík nejmladší v čase 9.07. V kategorii dětí do 150 cm byl boj o stupně vítězů velice vyrovnaný. 9 účastníků se svými výkony vešlo do necelých 5 sekund. Pomyslná bramborová medaile zůstala Monice Pomlukové s časem 9.14, které scházelo na třetí příčku pouhých 62 setin vteřiny. Pro bronz si dal Sebastian Pomlka, který byl o pouhé 4 setiny vteřiny pomalejší než druhý Jakub Kubiát. Vítězem v této kategorii se s výsledným časem 8.14 stala Nikol Mikulášek. Ještě těsně před ukončením přihlášek to vypadalo, že se v této kategorii nesejdou ani 3 účastnice. Ovšem dámy si dali na čas a konečný počet přihlášených skončil na čísle 9, kdy se do závodu přihlásila i nejstarší účastnice celé akce. Jelikož je neslušné připomínat věk u žen středně mladých, proto potvrzujeme, že jich bylo víc jak 18 let a několik přihlížejících dětí při fandělí oslovovali babičko. A tak naše babička absolvovala závod a určitě si nepočínala zle. Výsledným časem 10.94 se těsně přiblížila ke stupním vítězů. Na bramborovou medaili Anety Křížkové scházelo necelých 6 desetin vteřiny. Bronz si v celkovém pořadí vyjela po velkém souboji Lucie Hajná v čase 10.02 za sestrou Pavlou s časem 9.92. Nejrychlejší ženou a vítězkou této kategorie se tak stala Vebrová Miroslava s časem 9.56. Největší konkurence se jako v loňském roce sešla v kategorii muži. 12 účastníků startujících v čele s loňským vítězem slibovala zajímavou podívanou. V této kategorii se ukázalo, jak důležité je zvládnout co nejlépe první jízdu. V druhém kole se podmínky značně zhoršily a trať se stala díky rozjetému sněhu a vyjetým kolejím velice obtížná, což mělo za následek několik zajímavých sportovních kreací, připomínajících sprintujícího baleťáka na rugbyovém hřišti. Pohár za třetí místo si odváží Mirek Hajný v celkovém čase 10.82. Pro stříbro se zasvištěl v čase 10.13 Jiří Vrábel. Celkovým vítězem a nejrychlejším hliníkovým lopaťákem se po zásluze stal Adam Křiška v čase 9.19, který si tak odvezl prémii 1000 korun za nejrychlejší čas dne. Velkým finálem byla soutěž o největšího rychlíka, kdy se na hromadný start pod kopcem postavilo řádově 20 soutěžících a ti měli za úkol se co nejrychleji dostat nahoru do prostoru startu a následně se na lopatě vrátit zpět do cíle.
Neuvěřitelný souboj zde předvedl Jirka a Jakub Vráblovi. Jelikož jsou dvojčata a pro běžného občana Valašské Bystřice jsou si podobní jak vejce vejci, tak vím jen, že to vypadalo do posledního metru pro jasné vítězství jednoho a na posledním metru ho neuvěřitelně brácha předjel na cílové čáře. Po tomto bratrovraženém souboji byli jako vítězi vyhlášeni oba. Proběhla ve velice pozitivní náladě a v duchu fair play, předvedené výkony a výsledky byly hodny vrcholovým sportovcům mnoha disciplín. Poděkování proto patří nejen závodníkům, ale i divákům, kteří se postarali o výbornou atmosféru a také všem příznivcům ski areálu Bůřov, kteří se aktivně podíleli na přípravách akce, ale i celého areálu.